Nazdar psychopati. Ale máme tady takový kratší večerní video, který teda bude moderovat celý Roky. Takže Roky, můžeš. No a ještě řekni, no ale by věděli, kolik hodin zítra. No ale mě to neříkej, kámo, ale chtěl jsi tady moderovat úplně celý. No dobře, já to vím, v kolik to je a kde to je, ale lidi, hele, nevím teda, jestli jste mu všichni rozuměli, protože on má trému. Rokáč má klasicky trému. No nic, takže zítra, v neděli, v 17:00, to znamená jako večer, kdybyste nevěděli, vypukne brutální YouTube live stream. Nicméně lidi, nebude to na psychopatickém channelu, ale na speciálním, i když taky psychopatickým channelu. A sledujte lidi, ale Roky, ty běž, ty jsi to teda jako se moc teda nevytáh. Ale bude to na channelu Dragunov je pán. Kdy vlastně i dneska jsme dělali takový live stream, ale byla to taková, řekl bych, rychlá improvizace, kdy teda tady ten zabiják si v pozadí ještě hrál hru, ale určitě se na to podívejte. Nicméně ještě, jak jsem vlastně, já mu říkám trošičku jako pracovně Johnny, k němu vlastně přišel. Ale včera mě přišel nějak v noci e-mails od něj, kdy mě oslovil, že mě sleduje a jestli bych mu nezazdílel video. A měl tam telefonní číslo. Ale lidi, a víte, co já jsem udělal? Protože jsem samozřejmě psychopatická chcanka. Já mu volám a říkám mu, kámo, ale to je na hovno. Normálně ti rozbalím tvůj YouTube channel, že bude planeta. Roky, na jaký jsme planetě? No, to je jedno. Čubrňákovat, řekl bych, tak jako. Takže se mu nabídnu spolupráci. Hele, Johnny, díky kámo, že jsi to teda přijmul. Ve čtvrtek přijede ke mně do Pardubic. Pokud bude mít někdo zájem se mnou a s Johnnym setkat, jo, on teda přijede s rodičema, protože mu je 15 lidí a je nevidomý. Takže asi tak. Tak určitě můžete ke mně do zpráv, vymyslíme spolu nějaký video sosáky, channel, ty vole, jak se tomu říká, challenge. A hele, mám ještě pro vás takovou, počkej, co to je? To je nabídka, to není nabídka. Ale má tam teď 61 odběratelů. Nahážete mu zítra do 17:00 100? Hele, jestli jo. Tak vezmu na livestream. Jinak bude to opět telefonicky, jo, protože on jde z Chomutova. Psychovitárku. Takže ještě jednou. Zítra. To znamená v neděli od 17:00 na channelu Dragunov je kurva, ale kurva. To si nedělám lidi srandu, ale to je fakt kurva pán. Jinak ještě na závěr bych chtěl říct, že vlastně jeho channel vzniknul v roce 2015. Nicméně se mu smazal channel, to se dozvíte zítra proč. A vlastně Mike je pán, to od něj odkopčil. Takže Mikey, ale myslím si, že asi Johnny na tebe podá normální oznámení. Ale mějte se, kurva, a zítra se připojte a jebejte klasicky.